Zánik velkokapacitních ústavů a přechod lidí s postižením do menších zařízení rodinného typu. Součástí tohoto celorepublikového projektu Ministerstva práce a sociálních věcí je i Zašovský domov, který obývá 100 mužů s mentálním postižením. O tom, co pro ně tato změna bude znamenat, se v úterý 15. ledna debatovalo v Rožnovské městské knihovně. Nejhorším faktorem je kapacita té služby. Není pro člověka přirozené ani běžné, aby sdílel společné prostory, kde se odehrává jeho každodenní život s další stovkou lidí. V celém domově je jenom několik málo koupelen, toalet, v podstatě pro ty lidi se tam nedá zajistit dostatek soukromí. Stále máme bohužel velkokapacitní pokoje pro 6 lidí. Mnozí klienti prožili v Zašovském domově většinu svého života. Někteří sem přišli z dětských domovů, jiné sem umístili jejich rodiny, které na péči o ně nestačily. Takový je i příběh Radka Janíčka. V domově prožil 26 let, od září ale bydlí ve cvičném bytě ve Valašském Meziříčí. Hlavně si se o sebe starám, že peru, že nakupuju, vařím a takové ty běžné činnosti v domácnosti dělám. Proces transformace domova přibližuje i fotografická výstava na chodbách knihovny. Snímky jsou rozděleny do 2 částí. Tu minulost, jak kdyby sociální péče, která vlastně vznikla u nás v minulém století, že se právě lidé s postižením separovali do nějakých velkokapacitních služeb, tak to reprezentuje právě taková černobílá část té výstavy fotografická. A potom je tam vlastně barevná část té výstavy, která spíš zaznamenává tu současnost. Část obyvatel Zašovského domova se v roce 2015 přestěhuje do nových zařízení v Rožnově pod Radhoštěm. Výstava, která dokumentuje, popisuje a vysvětluje proces transformace, bude v knihovně k vidění do konce února.